Vážení cestující, osobní vlak číslo 18408 ze směru Tábor přijíždí k nástupišti číslo 1 na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Jihlava. Osobní vlak číslo 18408 ze směru Tábor, pravidelný příjezd ve 13 hodin 20 minut, přijel k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Vážení cestující, prosíme pozor. Stanovišti náhradní přepravy parkuje se náhradní budovou, jede autobus náhradní přepravy spoje číslo 401 910 ze směru Jihlava město, pravidelný příjezd ve 13 hodin 24 minuty. Označené autobusy pokračují dále ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd ve 13 hodin 25 minut. Stanice Jihlava. Ke stanovišti náhradní přepravy u parku před nádražní budovou přijel autobus náhradní přepravy spoje číslo 401 910 ze směru Jihlava město. Označené autobusy pokračují dále ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd ve 13 hodin 25 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 664 Rožmberk ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 13 hodin 33 minuty přijede k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 40 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 664 Rožmberk ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Plzeň hlavní nádraží, přijíždí k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Stanice Jihlava, rychlík číslo 664 Rožmberk ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 13 hodin 33 minuty přijel k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Plzeň hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 13 hodin 40 minut. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1910 Renesance ze směru Slavonice, pravidelný příjezd ve 13 hodin 36 minut, přijede k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Rychlík číslo 664 Rožmberk ve směru Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Plzeň hlavní nádraží odjede od nástupiště číslo 1 z druhé koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 40 minut.
Osobní vlak číslo 8359 ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd ve 13 hodin 36 minut, přijede k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jihlava Město, pravidelný odjezd ve 13 hodin 36 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Spěšný vlak číslo 1910 Renesance ze směru Slavonice přijíždí k nástupišti číslo 1 na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Jihlava. Spěšný vlak číslo 1910 Renesance ze směru Slavonice. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 36 minut přijel k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8359 ze směru Havlíčkův Brod, který dále pokračuje ve směru Jihlava Město, přijíždí k nástupišti číslo 1 na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Jihlava. Osobní vlak číslo 8359 ze směru Havlíčkův Brod. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 36 minut přijel k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jihlava Město. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 36 minut. Přestupujte do rychlíku číslo 664 Rožmberk směr Plzeň hlavní nádraží, který odjede od prvního nástupiště z druhé koleje. Na nástupišti číslo 1 druhé koleji ukončete nástup do rychlíku číslo 664 Rožmberk ve směru Veselí nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 40 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14829 ve směru Třebíč odjede od nástupiště číslo 1 ze čtvrté koleje vpravo. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Osobní vlak číslo 8359 ve směru Jihlava Město odjede od nástupiště číslo 1 z první koleje. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 36 minut. Na nástupišti číslo 1, čtvrté kolej vpravo, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 14829 ve směru Třebíč. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1, první kolej, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 8359 ve směru Jihlava Město. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 36 minut. Vlak je připraven k odjezdu.